Florida flight 737 200 or 100. Tak to je hodně trapná protekce. Neboj, příští rok budete mít další příležitost, abyste se předvedli. Tak si strčí někam. Co říkal? No, řekni mu to. Že to za rok zkusíme znovu. No vidíte, jsem rád, že vás tyhle naše hry tak pěkně baví. No a paní doktorce děkuji za to, že dala tady toho tak rychle do pořádku. Ten nůž jenom zkratoval baterii, ale pro příště jsme raději posílili ochranu trupu. No, Vida, děláte mi všichni radost. To se ještě potleská. Tak jsme vyřešili další případ plaťáků. To bych chtělo oslavu, ne? No jo. Dobrý, Daví? Jo. Ano. Můžu?